Vranová, Michal Brych. Jak běžíš z toho sluníčka do toho stínu, tak já jsem si myslela, že už se odrazila, že už jako je za, a ona skákala. Tak jsem jako neviděla na cestu pořádně tam. Ano. A mě se mokrá dráma, ona se nikde nerozmázla. Zázrak. Po tomto družstvu se bude připravovat družstvo Malibo. Je to Banatová Nikola, Kajpušová Nikola, Brych Michal a Banatová.